Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Svobodný vysílač je tu opět s vámi, naladili jste si nás, že už jsme velmi rádi po 19. hodině. Vítá vás Vítek od mikrofonu a posloucháte druhý díl kauzy Katar. V minulém díle jsme se seznámili s inženýrem Karlem Heverlem, který pracoval v diplomatických službách Československa, později České republiky, a za svůj život prošel mnoha arabskými zeměmi, od Libie, Egypta přes Libanon až po Katar. Dozvěděli jsme se na konkrétních důkazních materiálech a dokumentech o vazbách a známostech inženýra Karla Heverleho na katarskou královskou vládnoucí rodinu Al-Thani. Je jenom paradoxem, že se o Kataru začíná hovořit v souvislosti o sponzorování fotbalového klubu Slavie místo čínské CEFC. Obeznámili jsme se s případem, ve kterém chtěl inženýr Karel Heverle zprostředkovat českým stavařským firmám zakázky v Kataru, řádově v miliardových hodnotách. Probrali jsme první větev této kauzy osobu jménem Josef Jun, který projevil zájem o zakázku výstavby obchodního centra v Kataru za 2,5 miliardy korun. Ovšem neměl dostát závazkům, které ze smlouvy plynuly, měl přecenit své síly, své schopnosti a díky tomu o zakázku přišel, včetně peněz, které zaslali jako příslib investice v podobě tzv. Režijních nákladů. Tyto peníze sám a dobrovolně zaplatil 9. září 2011 a měl předstírat, že hodlá v zakázce výstavby obchodního centra Silver Mall plus 8 vil v Kataru pokračovat. To ostatně stvrdil svým podpisem smlouvy 14. září 2011, tedy o 5 dní zhruba později, ve které se stal dodavatelem a zhotovitelem tohoto stavebního projektu v Kataru. Ze zakázky tedy sešlo a následně Josef Jun zažaloval inženýra Karla Heverleho, za že ho měl o peníze okrást. To ale lehce předbíháme v našem příběhu, protože inženýr Karel Heverle následně vyhledal jinou seriózní firmu, se kterou hodlal na nových zakázkách v Kataru pokračovat. A v tomto okamžiku jsme v minulém díle skončili. A ocitáme se v roce 2012, tedy rok poté, co tak neslavně sešlo z projektu výstavby obchodního centra v Kataru Josefem Junem za 2,5 miliardy korun. V této chvíli už u nás podruhé přivítám inženýra Karla Heverleho, diplomata s 35-letou praxí. Pane inženýre, vítejte opět u nás. Dobrý den, vážení posluchači. My jsme se tedy lehkou rekapitulací prvního dílu kauzy Katar vpravili do aktuálního děje, jenom pro posluchače, kteří první díl neslyšeli, tak abyste měli určitou návaznost, kontinuitu, ale stejně i tak vás poprosíme, abyste si první díl pustili, protože je to důležité, abychom mohli v tomto díle pokračovat, abychom vlastně měli v naší paměti všechny okolnosti, za kterých probíhaly tyto obchody. Po fiasku a debaklu s Josefem Junem jste potom pokračoval v Kataru dál, jak si samostatně získal jste zakázku na výstavbu 180 vil, tato exkluzivní práva jste obdržel 2. září 2012, tedy o rok později. Máme tady svědectví člena katarské královské vládnoucí rodiny Al-Thani, konkrétně bratra emíra z Kataru, který se vyjadřuje přímo k vaší osobě a obchodním stykům s vámi. Tím člověkem byl šejk Hamad bin Thani bin Mohammed bin Jassen Al-Thani. Co uvedl on ve vztahu k vaší osobě v rámci tohoto projektu? Já bych chtěl říct, že s mým budoucím investorem a obchodním partnerem jsem se dlouhodobě stýkal. On to sám potvrzuje, že jsme spolu měli dlouhodobý, asi roční obchodní styk. Ověřil si všechny technické náležitosti u mě a on sám potvrzuje, že jsem byl naprosto kvalifikovaný a že jsem byl připravený realizovat jeho osobní zakázky, jeho osobní výstavbu, a to jeho rezidenční sídlo, 80 km kanalizace vodovodu a 180 vil vlastně na jeho vlastních pozemcích. Takže od vás nejenom vyhodnotil jako důvěryhodnou osobu, prověřil si i zázemí vašich aktivit, to znamená sklady, kanceláře, zaměstnance a tak dále. A dokonce vám svěřil, to bychom měli zopakovat, výstavbu jeho soukromé rezidence v hodnotě cca 45 milionů korun. Vaše další projekty, které jste chystal, měly být například 42 vil v satelitu v hodnotě cca 262 milionů korun nebo dalších 33 vil v satelitu v hodnotě cca 130 milionů korun plus vodovodní rozvody a kanalizační projekty. Všechno komplet za zhruba 1,25 miliardy korun. To je jenom pro představu, do čeho jste se chtěl pustit, buď samostatně nebo za účastí jiných seriózních českých firm. Vrátíme se k Josefu Junovi.
Vy jste o tom debaklu Josefa Juna, který se jaksi vypařil a nereagoval, tak vy jste o tom spravil doktora Petra Běhana, který vám na začátku Josefa Juna doporučil, viz první díl, který jsme vysílali. Jak na to doktor Petr Běhan reagoval? Byl překvapený tím fiaskem v rámci zakázky s ohledem na Josefa Juna? Zaskočilo ho to? Já jsem, dá se říct, průběžně pana doktora Petra Běhana informoval a zhruba asi po 2-3 měsících po podpisu smlouvy, prostě když se Josef Jun stal dodavatelem, zhotovitelem, tak jsme prostě vyhodnotili situaci naprosto ztracenou, prostě, že se nedá nějak oživit, prostě, a ještě navíc prostě Josef Jun prostě nebyl ochotný nějak komunikovat, nějak se omluvit, prostě, ani nebyl ochotný cestovat prostě do Kataru. Takže my jsme tuto zakázku měli jako ztracenou. A on i sám, pan Josef Jun, po podpisu smlouvy a po návštěvě v Kataru mě v podstatě snížil, v rozporu s mandátní smlouvou, mě snížil úhradu režijních nákladů zhruba na 30 tisíc korun. Pro vaše informace uvádím, že pouze mé telefony nebo telefonní rozhovory prostě stály 15 tisíc. Tenkrát nebyl WhatsApp, nebyl Viber, prostě volali jsme klasicky. A pan doktor Běhan se zamyslel a říkal, já tady mám další alternativu a to by bylo super pro vás, pane inženýre, mám tady Stavěníkovi, mám tady AIDA Export a to je prostě velice složitá, seriózní prostě společnost, velice úspěšná společnost a oni hledají takového člověka, jako jste vy, prostě, tak já vás doporučím a jakmile prostě to bude všechno domluvený, já vás zavolám a domluvím zkusku a vy se tam dostavíte prostě a to je firma, která je ochotná prostě vám hradit prostě režijní náklady a vy můžete pokračovat vlastně v rozpracovanosti prostě, která se započala s panem Josefem Junem. Vy jste tedy kromě, nebo vedle manželů Stavěníkových, kterým se záhy dostaneme, tak vy jste jednal s ohledem na doporučení doktora Petra Běhana 1. března 2012 jste jednal s generálním ředitelem společnosti Cipral Leopoldem Barašem, ale podívejme se právě na tyto údajné druhé poškozené vedle Josefa Juna a to tvoří vlastně druhou větev našeho příběhu kauzy Katar. A mezi těmito údajnými poškozenými figurují také manželé Josef a Marcela Stavěníkovi, které v březnu 2013 poslal pražský městský soud do vězení za obří skoro čtvrtmiliardový podvod s 6000 tunami máku. Jehož obětí byl miliardář Karel Komárek nebo Marek Čmejla. Marcela Stavěníková podle verdiktu nejvyššího soudu strávila za mřížemi 8 let, Josef Stavěník dostal podmínku a jejich společník zemědělec Josef Pospíšil dostal 5 let. Také tu figuroval jejich advokát Josef Vrbenský. Vy jste s manželi Stavěníkovi jednal v sídle společnosti AIDA SRO na Senovážném náměstí. Jak jste vlastně přišel k manželům Stavěníkovým? Jakou roli oni vlastně sehráli nebo měli v tomto projektu, že proti vám nakonec svědčili u soudu, ke kterému se samozřejmě dostaneme potom? Já bych prostě vám chtěl říct, že na základě doporučení pana doktora Petra Běhana z předsednictva vlády jsem se setkal s rodinou Stavěníkových. Mě předložili svůj podnikatelský program a už v Praze v kuluárech jsem slyšel, že to je velice efektivní, zisková záležitost, tak jsem myslel prostě, že dělám to nejlepší, co můžu prostě dělat. A Stavěníkovi mě oslovili, že v podstatě hledají investora, zboží mají, prostě všechno mají nasmluvaný a já jsem jim slíbil, že jsem ochotnej odcestovat do Kataru a prezentovat jejich podnikatelský záměr, prezentovat jejich doklady na úředních místech a to je v Komerční bance Kataru. To jsem taky po dvou cestách splnil. Bankéři v Kataru mě ještě dávali dodatečný otázky, chtěli ještě prostě další doklady, ty doklady se dopracovaly prostě a při další cestě jsem je předložil s tím, že jsem se ptal, v jakém horizontu Komerční banka v Kataru schválí investice pro podnikání Stavěníkových. Prostě odpověď jsem nedostával, tak se souhlasem Stavěníkových jsem odcestoval do Kataru a na vaše vlastní náklady. Na náklady Stavěníkových.
A vlastně jsem cestoval do Kataru a urgoval jsem odpověď. A samozřejmě ředitel vlastně investic mě přijmul a velice vážným hlasem nebo velice vážným vlastně jednání mi vysvětlil, že aktivity stavebníkové je pro banku, pro jejich banku mimořádné riziko a že banka vlastně můj žádost zamítla. Zajímavé. To znamená, že ta banka v Kataru kontaktovala korespondenční banku v České republice a na základě jejich referencí si zjistili portfolio stavěníkových v rámci jejich biznesu v České republice. Je to naprosto normální záležitost, je to naprosto normální rutina, takže v Kataru, komerční banka v Kataru věděla, že stavěníkovi jsou prostě podvodníci, že v podstatě jejich obchodní záměry byly prostě vylákat finanční prostředky na neexistující prostě služby a zboží a tak dále, že jo. Já jsem prostě toto vám žádný bankéř neřekne, že jo. On vám řekne, pro banku je to zvýšený riziko, my to zamítáme a tím to končí. Prostě. No a já jsem potom přijel na to konto na zpátek prostě a už prostě paní Staveníkové, pan Staveník nebyl v kanceláři, byl tam jejich syn a já jsem se s ním sešel a on mi říká, maminka s tatínkem se omluvají, jsou na Moravě, maminka onemocněla prostě, že jo, ale my budeme pokračovat dál. A já jsem říkal, no dobře, podívejte se, banka to zamítla, já se zkusím ještě poprat po nějakých jiných zdrojích, prostě pro něj si myslím, že ta obchodní aktivita vašich rodičů je velice zajímavá. Pořád jsem věřil tomu, že to, co mi říkali, je pravda. Takže jsem vyvinul jednání, dostal jsem se na soukromýho investora prostě a on mi řekl, ano, já vám jsem ochotný půjčit, prostě, jakož jste prostě tam má, jelikož jste výkonný ředitel společnosti Emíra z Kataru, bratr Emíra z Kataru, já jsem ochotný prostě vám vystavit půjčku na 10 milionů euro. A říkám, no tak to je výborný, prostě já jsem rád, byl jsem šťastný, prostě, že jsem dosáhl prostě nějakých úspěchů a opravdu v Dubaji jsem oficiálně dostal šek, který mi prostě, o kterém jsem nepochyboval, že není prostě pravej. Já jsem ho přijal jako pravejšek, odjel jsem do Prahy, do České republiky, že? A na HSB pobočce jsem tento šek předložil. No a tento šek prostě je potvrzeno, že je pravej, že je pravejšek, že má všechny náležitosti, ale že bohužel prostě pochází z pobočky HSBC, která už byla měsíc zrušena. A mě řekli, abych prostě s tímto šekem nikdy neoperoval prostě a že v podstatě ty lidi, kteří se mnou jednali, buď to věděli, nebo to nevěděli, tak možná byli stejně napálený, jako jsem byl napálený já, že jo. Takže jako celá záležitost prostě pro mě skončila, že jo, ze stavebníkovi. To znamená, že se nejednalo ani o trestný čin, v podstatě vy jste o tom neměl tušení. No víte, myslím, že já jsem byl naopak, já jsem prohlásil u soudu magistra Kubánka, jsem prohlásil prostě, že jsem osoba poškozená, protože já jsem byl obelhanej prostě, a já jsem svým jménem garantoval prostě, že ty doklady, které prostě mi dávali stavebníkovi, že jsou platný, věřil jsem tomu, že jsou platný a oni vlastně platný nebyli, že? Tak teď jsme tady provedli další odbočku ohledně manželů Staveníkových, ale vraťme se k vývoji kauzy s Josefem Junem. Manželé Junovi na vás podali trestní oznámení v červenci 2012. Kdy jste se dozvěděl, že jste předmětem vyšetřování orgány činnými v trestním řízení? Jakou formou jste se o vašem stíhání dozvěděl? Já jsem se o svém stíhání vůbec nedozvěděl. Já jsem pokračoval dál, pokračoval jsem v Kataru na kontraktu 180 mil, 80 km kanalizace, vodovodu prostě a tak dále. Že a průběžně jsem informoval pana doktora Běhala a on říká, prostě já tady mám ještě firmu, to je velice seriózní firma, prostě je to firma Cipral, takže jelikož mají tam požadavek na obchodní centra, tak když byste byl tak
laskav a ochotný prostě tuto firmu prezentovat. Takže já jsem se jako náhradu za poškození Josefem Julem, protože on se mi za činnost Josefa Jula se mi omluvil. Já říkám, ano, prostě je to výborný. Takže já jsem se setkal s generálním ředitelem, předsedou představenstva, jsme se setkali, vytvořil mě dopis o zájmu a já jsem dopis o zájmu společnosti Cipral projednal s nadnárodní společností Retaj, a v podstatě oni plánovali, že chtějí postavit obchodní galerii, že jo. Takže prostě ano, výborně, prostě firma Cipral se mi líbila, měl jsem katalogy, prošli si katalogy, prostě setkali jsme se třikrát, že jo, mezi tím já jsem tam měl ještě další nabídky postavit akvacentrum, ještě tam byla rekonstrukce hotelu v Istanbulu, prostě těch zakázek bylo hodně. Takže my jsme v podstatě zase s tou naší skupinou jsme rozjeli aktivity, no a já jsem si v podstatě prodloužil své pracovní povolení a vrátil jsem se do České republiky až asi zhruba 10 dní po tom, co jsem se vrátil, přijela policie a řekli mi prostě, že jsem zatčený. Vás tady policie zatkla týden po příjezdu nebo několik dní po příjezdu do České republiky, kdy jste si potřeboval zřídit, jak jste teď uvedl, nové pracovní povolení, se kterým jste přicestoval, přiletěl do České republiky 16. března 2013 společností Emiráty Praha ČR a týden na to došlo, nebo několik dní na to došlo k vašemu zatčení. Jak proběhlo to vaše zatčení? Použila policie nějaké podle vás spektakulární nebo nepřiměřenou formou zatýkání? Nemůžu říct, prostě na formu zatýkání chovali se ke mně policisti z Českých Budějovic, se ke mně chovali velice dobře. Já jsem naopak se jim říkal, vemte si všechny doklady, prostě nabízel jsem jim další doklady, vemte si to co nejvíc, tak si vzali dvě nebo tři krabice letadek, prostě brali si účetní doklady, já jsem říkal, vemte si je, tam vidíte prostě legitimitu prostě všeho, pak jsem tam měl ještě další výkresový dokumentace projektu, který jsem řešil prostě v Kataru a já bych chtěl říct, že v Praze jsem měl pouze torzo, hlavní množství výkresů, všechno zůstávalo v Kataru. Já v podstatě jsem měl pouze tady takový podklady, se kterými jsem potřeboval operativně pracovat, abych mohl dávat dispozice prostě mým spolupracovníkům, aby dobře, v době absence v Kataru mohli dál pracovat, aby se věci nezastavily. Že? No a já jsem žil do mění, prostě, že se všechno vysvětlí a že budu prostě propuštěný. A vy jste byl následně tedy vsazen do koluzní vazby v Českých Budějovicích? Nejdřív do to předběžného zajištění. CPZ, to znamená no. Předběžného zadržení. Ano. Já jsem byl předběžného zajištění. Po dvou. A tam prostě druhý den jsme šli prostě k soudnímu jednání o vazbě. A v podstatě ta atmosféra tam už byla velice nepříjemná a já jsem věřil tomu, že budu propuštěný prostě. A jako mě důvod, proč jsem měl být zajištěný ve vazbě, bylo, že jsem byl člověk, který měl dluh s exekutorem, prostě, a že jsem měl tíživou finanční situaci a že jsem měl potřebu prostě okrást Josefa Juna. Tak jsem z toho byl úplně v šoku. Vysvětlil jsem, že prostě to je nějaký omyl, že v podstatě došlo k zanedbání činnosti mých účetních, že prostě se zapomnělo zaplatit zdravotní pojištění za zaměstnance. Ten dluh tam narost prostě 15 tisíc narost na 30 tisíc, pak tam ještě byly úroky nebo za výkony exekutora. Já jsem to nevěděl, až mi to chodilo do schránky, kterou mi zpravoval účetní. A když jsem potom dostal doporučený dopis od exekutora, tak jsem okamžitě prostě s ním jednal. Jsem říkal, pojďte se, já peníze mám, já vám to zaplatím prostě. A tím jsme udělali protokol, prostě všechno zaplacený, exekuční řízení se zastavilo. Prostě, a já jsem celou záležitost měl za to, že je vyřízená. A že mě nikdo v budoucnosti nebude prostě soudně stíhat.
To je neuvěřitelné. To znamená, že jste za chybu účetního v podstatě byl vsazen do vazby v rámci dluhu exekuce, v rámci placení zdravotního pojištění vašich zaměstnanců. No. Je nějaký takový druhý případ člověka, který by byl za podobnou věc vsazen do vazby nebo do CPZky a potom do vazby následně? No, já jsem na tuto záležitost jako opakovaně poukazoval. A pan doktor Křiženecký, dá se říct, 3x nebo 4x prostě říkal předsedovi senátu magistru Michalu Kubu Bankovi, že prostě je to chyba, že by se tomu měl věnovat, prostě a žádali jsme, aby prostě celou záležitost prošetřil, ale prostě nedostali jsme jedinou odpověď. To znamená, po celé předběžného zadržení jste byl následně vsazený do koluzní vazby v Českých Budějovicích. Ano. Co se dělo dál, jaký byl váš zdravotní stav ve vazbě, který se povážlivě zhoršoval? Víte, je to obrovský šok, to si nevíte představit, obrovský stres, který na vás padne, prostě to je prostě něco nepředstavitelného. Mně se ještě prostě ty vzpomínky prostě vracejí na tu koluzní vazbu prostě a jsem rád, že už na to občas můžu zapomenout. Jo, prostě za měsíc zhubnete o 10 kilo, že jo. Nemůžete s nikým komunikovat, že jo. A prostě rodina přijde jednou za měsíc, ještě policie prostě sedí za rodinnými příslušníkama, když napíšete dopis, dostanu ho za měsíc, když mi napíše rodina, prostě dostanu to za měsíc, takže já jsem byl prostě v konzervaci, já jsem byl 3 měsíce v konzervaci a víte, co je důležitý, že pro podobu té konzervace, když jsem 2x za týden nebo 3x jsem viděl televizi na 20 minut prostě a viděl jsem Mickey Mouse, já jsem neviděl žádný zprávy, nic prostě, že jo. No, tak já jsem zjistil potom následně, že Josef Jung toto využil a nastoupila masmediální akce proti mý osobě a dokonce prostě vycházely články toho charakteru, že paní Jungová děkuje policii České republiky, že při domovní prohlídce nebo při mém zatýkání našli 8 milionů korun, který jako jim vrátili, jako ty peníze jí patřily a že jí je vrci vrátili. Že? A potom u soudu jako potvrzovala, že žádný peníze nedostala, tak jsem si říkal, prostě, kde se ty peníze ztratili. Já jsem žádný peníze neměl a myslím, že policie ty peníze údajně zajistila, no tak asi je někde má ta policie, že jo. Tak prostě soudce magistr Kubánek prostě na to koukal nechápavě a já jsem taky byl nechápavý, ale to bylo jako zbytečný dotaz, protože mě bylo řečeno, že já soudu dotazy vlastně dávat nemám. Soud bude dávat prostě obžalovaným. Vy jste se následně při vašem pobytu ve vazbě dozvěděl o vaší dehonestaci v novinách, ve kterých vycházely články, které jednoznačně svalovaly vinu na vás, poukazovaly na vás jako na podvodníka. Konec konců můžeme si fragmenty těchto článků citovat, lidé si to také určitě najdou. V jednom z těch článků bylo uvedené, že se právě u vás při domovce našlo 8 milionů, které jste nestihl utratit, měl jste si za ně pořídit 2 luxusní vozy, vůz Audi Q7, k tomu se dostaneme za chvilku. A Hondu, také zakoupit v Praze 2 lukrativní byty, dále jste měl přechovávat 3 nelegální střelné zbraně, které vám odkázal váš bodyguard, který zemřel, a dále u vás našli 3 zahraniční pasy. Jaká záhada, když jste byl diplomatem v rámci ministerstva zahraničí, že u vás našli nějaké pasy, to by skutečně nikdo nečekal. Pane redaktore, já vám to řeknu, já jsem měl celý život, jako mý lidi, mýho charakteru mají víc jak jeden pas. A já jsem ty pasy měl s úředním souhlasem. Za prvé většinou jsem měl 2 pasy, ale jakož vlastně ten jeden, tam vlastně platnost pasu už končila a já jsem tam měl pracovní povolení. Že, a bylo tam vylepené pracovní povolení. Takže většinou se to dělá tak, že prostě vyprší tento pas a já s novým pasem prostě jdu na katarský úřady a oni se podívají do původního neplatného pasu, který je znehodnocený. Prostě ministerstvo vnitra znehodnocí, napíšu tam zrušeno, prostě ustřižne ještě kus pasu, jasně. Takže každý vidí, že je znehodnocený, ale je tam to vízum prostě. Jo. A oni na základě toho víza prostě najdou ve složkách, prostě, jak to vystavili a vylepějí pracovní povolení, vylepějí do nového pasu. Takže ten pás prostě byl
jako už vypršený, nepoužitelný. A všichni víme, že vlastně jako státy jsou v různým osobním střetu. Že? A já nemůžu jezdit, vlastně já jsem v životě nebyl v Izraeli a do Izraele se asi nepodívám, poněvadž prostě moje místo podnikání je Střední a Blízký východ. A já mám prostě návštěvu Izraele, prostě jsem si zakázal a tím to končí. Jakmile bych totiž přiletěl s razítkem z Izraele, tak mě zakážou vstup do země. Takže to se řeší prostě dvěma pasama, že? Ale i tak musíte zvážit, prostě, kam cestujete, jasně, aby potom prostě jste nepřišel někam a oni řekli, víte, my vám pracovní povolení nedáme, poněvadž jste byl někde, kde je to konfliktní, prostě tak nashledanou. Jo. Hostem Svobodného vysílače je inženýr Karel Heverle, český diplomat s 35-letou praxí. My se posuneme ve vývoji kauzy dále po písničce a probereme další záležitosti, co se týče pokračování ohledně soudního procesu, protože dostáváme se k vyvrcholení kauzy Katar a ta je opravdu velmi zajímavá, takže počkejte si na další údaje, na další skutečnosti. Hezký večer. Máme po písničce hostem Svobodného vysílače je stále inženýr Karel Heverle, český diplomat s 35-letou praxí a řešíme v rámci druhého dílu kauzu Katar. A my jsme zmínili před písničkou, že vám byly zabavené také tři zbraně, které byly údajně nelegálně držené. Vy máte oficiální zbrojní pas, ale s těmi zbraněmi vlastně se jednalo o to, že byly zděděné po vašem bodyguardovi z Bejrutu, který zemřel a ty zbraně vám odkázal. A tam právě byl ten problém, který vlastně bylo potřeba administrativně vyřešit. Jak to probíhalo vlastně? No v podstatě policie zabavila tyto zbraně, s tím řekla, že je dá na balistickou kontrolu, jestli s nima nebyl spáchán trestný čin. Já jsem říkal, ano, v pořádku, prostě, že a já jsem jako předložil zbrojní pas prostě, a vysvětlil jsem jim, co se stalo, že prostě mi byly doručeny tyto zbraně prostě, a já jsem měl snahu prostě je úředně zaregistrovat a když jsem byl na oddělení zbrojního oddělení policie České republiky, tak mi říkali, že my potřebujeme mít prostě doklad o nabití. Já jsem říkal, dobře, já se o to pokusím, já jsem kontaktoval prostě pozůstalý a oni mi říkali, ano, my to všechno zařídíme, ale musíš přicestovat, prostě musíš předložit osobní průkaz, že jo, tajemně z toho my to dosvědčíme, jo, takže jsme se domluvili, že příležitostně, jakmile budu mít obchodní cestu do Bejrutu, tak se zastavím a tuto proceduru udělám s dokladem o nabití, dojdu na policii České republiky a ty zbraně se normálně legitimně zaregistrují prostě na moje jméno. Policie České republiky jako zkonstatovala, že si nechali prověřit zbraně, že jsou opravdu původem z Libanonu, prostě, že jsou to nějaký speciální série, že jo, a že s nima nebyl spáchaný žádný trestný čin. A že je zabavují. A tím to skončilo. To znamená, vy jste nestihl získat ten legitimní doklad o nabití těch zbraní a na tom to celé stálo. Ohledně těch automobilů, Super B a zmíněná Honda CR-V byla vrácena Škofinu, zatímco Audi Q7 bylo schválené podle dispozic vašeho katarského garanta a investora, pocházelo z finančních prostředků z Kataru přímo. Je to tak? Jak to vlastně bylo? Ano, já bych vám chtěl říct, že je to taková kuriozní situace. Já jsem zatím ani ty auta nepotřeboval, protože já jsem za měsíc nalítal letadle přes 40 000 km a autama jsem najel 300 km za měsíc. Jo. Jo, takže pro moji potřebu já jsem měl Superba, který jsem koupil prostě Porsche Praha, bylo to ojetý auto, mělo hodnotu asi 350 000 korun prostě, a já jsem se vzal na leasing. Na Škofin. Škofinu jsem platil měsíční zpátku asi 8-9 tisíc korun, takže bylo Škofinu. Potom jsem řešil záležitost Hondy CR-V, prostě taky tam byl vklad od, v podstatě to byla vklad od mýho syna, prostě, že jo, taky to bylo na Škofin, a on v podstatě, to byla výpomoc z jeho strany, si platil prostě měsíční poplatky, že jo, takže my jsme tuto situaci vysvětlili dozorujícímu a vyšetřujícímu komisařce kapitánce Červenkové, že jo, takže kapitánka Červenková jako řekla, ano, prostě ty auto patří Škofinu, ještě tam byl nějaký nedoplatek u Škody Superb, u Hondy CR-V byl taky nedoplatek, že jo, no tak se to vrátilo Škofinu a Škofin prostě ty auta za prvé prodal
nebo je, prostě je prodal. No a to, co se tam zaplatilo, tak nějakou alikvotu prostě jsme dostali, že jo. Takže, no a co se týkalo Audi Q7, tak to byl požadavek mýho většinovýho majitele, Sheikha Khalida Thani, a byl to taky požadavek prostě Jasima Thani, že jo, od investora. A v podstatě my jsme se o tom bavili, já jsem vám říkal, že po těch aktivitách od Josefa Juna, jako nikdo, já jsem se musel omluvit za tyto aktivity, že jo, ale nikdo neskledal prostě, že tam je moje zavedení, že jo. Takže my jsme dál přemýšleli a v podstatě, já jsem vám to říkal, byla taková myšlenka, kterou jsme realizovali v mnoha smluvních stazích, že by měli zájem, aby v České republice byl tady honorální konzul Kataru, že to není velvyslanectví, a že abych soustředoval prostě obchodní nabídky prostě českých firm a podobně, a že je potřeba tuto kancelář vybavit vozidlem prostě nějakým reprezentantem. A sám můj většinový majitel si vybral vůz, prostě, který jsem měl zakoupit. Přišly finanční prostředky z Kataru, prostě vůz byl ve dvou splátkách, že jo, měla se zaplatit třetí splátka, ale já už jsem v té době jsem byl zavřený, že jo. Takže vůz nebyl doplacený a vůz byl zase majitkem, když není doplacený, tak jako u toho škofiru, tak vlastně ta firma, která je prodala a dostala dvě třetiny zaplaceno, tak nárokovali vrácení vozu, že jo. A vlastně policie řekla, ne, my vám vůz nevrátíme, že jo. Takže škofiru vlastně vrátili a tady, kde byl nedoplatek, vůz stál asi 1 200 000 korun, 800 tisíc bylo zaplaceno, bývalo 400 tisíc. Prostě, takže to byl majitek firmy, která mi vozidlo úředně prodala. Že, a ještě navíc bych chtěl říct, že bylo psaný, až Sheikh Khalid Thani, prostě my jsme měli obchodní vazby, jako naše firmy, dohodu o spolupráci, tak bylo evidovaný na moji firmu, na IČO, na právní subjekt HK Cedo Trading. A tady je právě důležitá jedna věc, že já jsem vystupoval úředně. Já jsem vystupoval na základě smlouvy. Když jsem vzal nějaký výkon, tak jsem fakturoval. Takže já jsem vystupoval jako právnická osoba. Takže to vozidlo bylo zajištěné jako majetek právnické osoby, ale já jsem byl žalovaný a byl jsem zavřený a fyzická osoba. Jako fyzická osoba. Aha, to jsou věci. To znamená, že služební vozidlo, které vlastně jste měl v České republice pod zastřešením firmy, která byla vaší firmou HK CD Trading, vy jste byl spoluvlastníkem této firmy, tak to vozidlo bylo zabavené v rámci příprav funkce generálního konzula v České republice. Tak jenom abychom si pro budoucí obchodní aktivity prostě, které byly zapotřebí, ale hlavně to bylo vozidlo prostě pro mýho většinového majitele. Takže já jsem to Audi Q7, já jsem v ní jezdil příležitostně a v podstatě jsem jí pouze měl a servisoval prostě to. A zase prostě do servisu jsem to dával jako firma, jako HKC do training, vystavili mě fakturu prostě a tu fakturu jsem ukazoval prostě mýmu většinovému majiteli. No a měli být potom proučtovaný, že jo. Tak pojďme se posunout v naší kauze dále. Jakou dobu jste strávil následně ve vazbě po tom, co vás v březnu 2013 policisté zadrželi? No v podstatě vazba trvá 2 roky. Já jsem tam strávil plný 2 roky. Žil jsem naději, prostě, že ještě měsíc, ještě 3 měsíce, pořád jsem čekal nový termíny, že prostě to vysvětlím. A dokonce jako takovým bym jako hlavní myšlenkou na úspěch bylo, když prostě předseda senátu magister Michal Kubánek prostě se rozhodl, že požádá o právní pomoc prostě do Kataru. Tak jsem říkal, ano, prostě je to super, prostě jako v Kataru nemůžou prostě rozporovat doklady, které úřední orgány vystavili, ale prostě pak mě oznámil, že v podstatě jediný dotaz, který do Kataru zasílá, že prostě chce vědět, jestli jsem měl podpisový vzor, jestli jsem měl podpisový vzor na účtu inženýrské firmy, který prostě pan Josef Jun poslal finanční prostředky. To byl v podstatě, tento dotaz byl iniciovaný paní inženýrkou Junovou, která se domnívala,
která se domnívala, prostě, že já bych mohl mít prostě podpisový vzor u té firmy, kam šly ty peníze a že jsem si mohl tam chodit a vybírat peníze, prostě, jak jsem chtěl. Že jo. Prostě to je nesmysl. Já jsem to vyvrátil jako nesmysl. Za 4 měsíce přišla odpověď z Kataru a oni říkali, víte, my nerozumíme. Dokonce mi to i předseda Senátu přečetl, on mi přečetl odpověď prostě z Kataru a ministerstvo spravedlnosti tam psalo, že nechápou dotazu, vlastně, aby soud upřesnil, proč se zajímá vlastně tady o ten účet nebo můj vztah k tomu účtu, poněvadž pro Katar to bylo naprosto nesmysl, že jo. Kdyby třeba magistr Michal Kubánek, předseda Senátu, třeba požádal o výpis mých cest do Kataru, kdyby žádal verifikaci mých smluv, nebo kdyby žádal verifikaci toho, že tam mám založenou firmu, prostě tak se to dá pochopit, ale on to vůbec nechtěl. Že? A nebyla ani vůle to uvěřovat. Jo, jakmile mi potom z Kataru přišlo, že jsem tam byl 100krát a že prostě tadyhle z toho ještě tam všechno je zapsané. Tam všechno je, na ministerstvu mě tím zapsané, prostě, že jo, tak by mě museli propustit. Takže tady nebyla vůle prostě najít takový doklad úřední, že by potom řekli, sorry, my se vám máme prostě, pan Josef Junci to všechno vymyslel, že jo. A víte, vlastně, že magistr Kubánek, předseda Senátu, prostě byl soused z úřední vesnice, prostě s Josefem Junem, prostě tak tam asi prostě to bylo jasný. Prostě. Nicméně to obvinění vznesené vůči vám znělo nakonec tak, že jste měl spáchat zvlášť závažnou hospodářskou trestnou činnost, že jste měl zajistit zakázku, kterou jste nezajistil a nevrátil jste finanční prostředky v předchozích minutách. Jsme si vysvětlili, jak to vlastně všechno bylo i v minulém díle v rámci 26 milionů, které Josef Jun zaplatil 9. září 2011. Pojďme se v další fázi. Já bych chtěl tu částku rozdělit na dvě částky. Jedna částka byla mně vyplacena postupně, fakturačně, na základě předložených faktur, odsouhlasených Josefem Junem, mě byly připlaceny na účet HKCD Trading SRO. Dosáhly hodnotu 800 tisíc korun. Ty jsem opravdu prostě za tyto aktivity dostal a když potom jsem jednal s kapitánkou, paní Červenkovou, že jo, inspektorkou, tak vrchní inspektorkou, tak mě bylo řečeno, že si nechali ověřit moje nárokové faktury, to znamená na jako výši nákladů vlastně na jednotlivé cesty a v podstatě mi řekla, že moje náklady byly podprůměrné, že jsem mohl vlastně fakturovat o 30-40% víc. Že já jsem vysvětlil, že mým jako smyslem nebylo prostě vydělávat na tom, na každý cestě 10-20 tisíc, prostě to není mým jako smyslem a taky všichni lidi v Kataru, kteří tam byli, prostě tak do svých aktivit dávali své soukromé finanční prostředky, že. No a víte, jestliže pak došlo k podpisu a pan Josef Jun se stal generálním dodavatelem, zhotovitelem a on se sám o svým vlastní vůli se rozhodl, že se poděkoval. A prostě mi řekl, ano, ty lidi si zaslouží pokutu, teda ne pokutu, ale odměnu, prostě tak prostě si vystav fakturu 400 tisíc korun nebo 450 tisíc korun, prostě a já jsem říkal, ten dostane tolik, ano, souhlasím s tím, jasný, prostě ano, děkuju, prostě je to výborný. To znamená, myslím, že si odsouhlasíte službu a ještě ji ukončíte platbou. To znamená, že tam prostě podle právních zvyklostí v zahraničí prostě jste se službou spokojený. Pojďme se v další fázi našeho příběhu zaměřit na průběh samotného soudu a hlavně na jeho konečný verdikt. Řekli jsme si, jak znělo obvinění, teď konečný rozsudek. Všechno totiž nasvědčovalo vašemu propuštění. Ovšem nakonec k údivu nejenom vašeho, ale i vašeho advokáta, doktora Miroslava Kříženeckého, vám soud vyměřil 7,5 roku vězení, což odvolací soud zkrátil v úvozovkách na 7 let. Vedle vašeho advokáta, doktora Miroslava Kříženeckého,
Kněžineckého vám byla přidělená ještě advokátka ex-ofo doktorka Marcela Baverová, se kterou jste po vašem vzetí do vazby zjistil během 5 minut, navzdory předpokladům, což jsme před chvilkou zmínili, že budete propuštěný, tak s ní jste zjistil během 5 minut po vašem vsazení do vazby úplně opačný průběh, a to, že budete odsouzený. Na základě jakých skutečností jste k tomu s doktorkou Baverovou dospěl? Protože tohle je hodně podivné. Už vlastně na začátku té vazby vaší. Ne, tak my jsme prostě k tomu soudu přišli a soudkyně, na jméno si nespomínám, ale určitě se dá najít, že jednoznačně prostě mě označila za člověka, který je nějaký chudák, ubožák, že je v dluzích prostě, a že já jsem ten, který měl okrást prostě oběť Josefa Juna prostě, a že tady má na stole prostě přípis od exekutora, který mi jako zabavuje majetek. A já jsem se nad tím zasmál a vysvětlil jsem situaci, že to nebyla moje chyba, že to byla chyba mých dvou účetních, a že jsme kdysi dávno prostě mý účetní zapomněli zaplatit zdravotní pojištění za zaměstnance ve výši 15 000 korun. To trvalo asi 3-4 roky a revizí prostě na pojišťovně zjistili, že jim dlužím, tak si tam připočítali úroky, že jo, dohromady to bylo 30 000, exekutor si dal 15 000 a problém byl v tom ten, že exekutor posílal prostě informace do mý datové schránky, kterou obhospodařoval můj účetní na základě naší osobní dohody. Já jsem podepsal prostě, aby spravoval všechny tady ty náležitosti, protože já jsem neměl čas, když jsem cestoval, a měl jsem myšlenky úplně jiného charakteru, a on tyto myšlenky nebo tyto věci prostě mý firmy vyřizoval na finančním úřadě plné spokojenosti. Takže mě nenapadlo, že prostě až teprve po 3/4 roce by řekl, prostě, že neotevřel ani jednou prostě moji schránku. Že? Pak přišel dopis od exekutora, já jsem samozřejmě hned na to reagoval, hned jsem prostě tam navštívil exekutora, já jsem mu vysvětlil situaci, jaká stala. Říkám, ano, já to hned zaplatím, připravte protokoly, prostě, že jo. A prostě takže jsem hned celou záležitost zaplatil, byl protokol a v podstatě aktivita exekutora se tím anulovala. A já jsem byl vlastně vzatej do vazby za výkon, který proběh ve standardním řízení, a já jsem byl potrestán za něco prostě, co jako způsobili mý smluvní účetní. A samozřejmě já za ty účetní nesu odpovědnost, jo. Ale když se všechno vysvětlilo, všechno se zaplatilo, no, víte, kolik lidí tam dluží, tady jenom to pak přijde, zaplatí, to by muselo být 3/4 národa, jako za té do vazby, jo. Když přistoupíme k tomu soudu, jaké byly důkazy, které jste navrhoval a které senát s předsedou Michalem Kubálkem nevzal v potaz? Důkazy, které jednoduše neprovedl, můžeme se dotknout přímého svědka, který byl přítomný všem vaším jednáním s oprávněnými osobami v Kataru, a že jste podepsal smlouvu přímo s katarským princem, tedy nikoli nějakým vzdáleným příbuzným z 10. kolene, bratrance, strýce, jeho tchána a tak dále, ale v přímé linii přímo s katarským princem. Co to bylo za svědka? Víte, pane redaktore, já bych vás chtěl upřesnit, když ta policie přišla ke mně, tak prostě si odnesli 2 krabice nebo 3 krabice letenek, palubních stupenek, prostě, že jo, a pak si odnesli i prostě účetnictví, že jo, i v účetnictví. Každý měsíc se vyúčtovává prostě Visa karta, že na výpisech, na bankovních výpisech je vidět, že jsem bral, že jsem zaplatil hotel, na bankovních výpisech je, že jsem kupoval letenku, tam, že jsem si pronajmul auto, prostě to tam všechno je, dokonce prostě jsme to probírali i u soudu, prostě my jsme tyto výpisy prostě probírali u soudu, bankovní výpisy, že jo, takže tam dokonce jsme probírali, proč tam byla mě paní Junová mě nasknula, že když jsme tam letěli, že jsem letěl prostě v biznisu a oni letěli v ekonomii v třídě, že jo. No, tak já jsem z toho byl úplně prostě šokovaný, a tam je totiž jeden problém u toho soudu byl, poněvadž právnický vzdělání prostě měl pouze pan magistr Michal Kubánek a ostatní přísedící jsou normálně lidi, normálně řadoví občaní, že jo. A jedna ta přísedící říkala, ale to je vážná věc, vy jste porušil prostě
nějaký takový věci, že? A říkám, ale vážená paní přísedící, já jsem nic neporušil prostě. Já jsem šel normálně na tu přepážku, tam jsem se nechal odbavit a pak řešila prostě pracovník společnosti Emirátů a říkala, víte, my prostě tu ekonomii třídu máme plnou a ostatní prostě my jsme vyhovali dalším jako cestujícím a my vás dáváme, když máte stříbrnou kartu, vy za chvíli dostanete zlatou, tak my vás dáváme za odměnu, jako frequent flyer, za odměnu vás dáváme do biznisu, že jo. Souhlasíte s tím? Já jsem říkal, no to, co můžu dělat, souhlasím, ale jestli nemůže jít třeba paní Junová nebo pan Jun, říkal, ne, to je nepřednostný, to pouze vy, že jo. No tak jsem letěl v tý, takže my jsme tam projednávali frekvenci letů, my jsme tam projednávali, že jsem měl stříbrnou kartu, že jo, ale pak najednou, prostě nevím proč, prostě to asi to nikdo nečet, prostě nebo ignoroval, nebo to prostě tam najednou vypršelo a já jsem nikam necestoval. A ještě vám chci říct jednu věc. Ty doklady založení společnosti. Dopis Emíra z Kataru, že jsem 1,49% majitel, je reprezentuju královskou rodinu. Všechny tyto doklady byly v listové podobě, v papírové podobě zabavený policií. A dokonce jsem měl jsem zálohu na paměťových médiích. To si policie taky zabavila. Takže ona si mohla prostě kontrolovat, jak papírový podobě, tak si mohla prostě kontrolovat, jestli jsem měl zálohu jednou, dvakrát, jo, tak to viděla i do dneška mám označení na těch velkokapacitních pamětí, prostě jak to ta policie zkoumala. Takže jako dokladů měli víc než dost a doklady, které jsem použil v podání na ministerstvo spravedlnosti a nejvyššímu státnímu zástupci, jsou stejné doklady, které zajistila policie České republiky a které prostě přípravným řízením, podřízením státní zástupně krajského státní zástupce připravili soudu. A pan doktor Křiženický poukázal na to, že jestliže došlo takzvaným ztraceným důkazům. A ztracený důkazy, když jsme se to pak vydirigovali, když jsem se vrátil na celu, mi říkali, víš, Karle, ztracený důkazy jsou to, že ten soudce to má před sebou, ty důkazy všechny, a on je odhrne stranou a oni nejsou prostě, že jo. To jsou ztracený důkazy, že jo. Takže my jsme v každém podání, jsme říkali, nebyly za ty v úvahu ztracený důkazy, nebyly za ty ztracený důkazy, že jo. A o tom všichni víme, a dokonce ústavní soud o tom píše, že jestliže existují takzvané ztracené důkazy, existuje tam určitý vysoká míra rizikovosti, že všechno může být jinak. Že ten obžalovaný může být zprostěný obžaloby. Ale to je porušení ústavních principů našeho soudnictví. Já bych se chtěl ještě dotknout právě svědka Josefa Olši, který byl přítomný všem vašim jednáním v Kataru. Vy jste navrhoval, aby ho soud vyslechl, ale soud jeho svědectví, jeho výpověď zamítl, nepřipustil, prostě nedovolil nikomu, aby svědčil ve váš prospěch, prostě aby si udržel tu jednoznačnou linii zločince Karla Heverleho, je to tak v rámci Josefa Olši? Je to tak, já jsem navrhoval ještě víc svědků, že? A jediný svědek, který byl připuštěný, tak to byl pan Jiří Bodlák z Plzně, že jo. A byl to člověk, který jako pro mě byl oporou, poněž když já jsem byl v Kataru, tak mi domluval schůzky na území České republiky, v Praze mi domluval schůzky a byl to oblastní pojišťovací ředitel vlastně jedné pojišťovny. Jako on pracoval velice kvalifikovaně, velice seriózně a soudce magistr Kubánek se divil, proč pro mě pracuje tento člověk. Ano, on mi splňoval to, co jsem od něj já potřeboval. On nemusí být vyučený stavař, on nemusí umět stavět domy. Já jsem používal tomu, aby mě zprostředkoval obchodní jednání a ty mě dělal. A vímte si, když potom jako pan Jiří Bodlák vysvětlil magistrovi Kubánkovi, že prostě on viděl na vlastní oči prostě všechny ty výkresy, všechno tady to. A dokonce i ty výkresy byly i zabavený policií. Byly zabavený policií, jo. No a on říkal, ale výkresy neexistují. To jste asi viděl špatně, že jo. No ale víte, nejhorší je to, že vlastně on byl natolik zhrucený psychicky a potom posledně asi 2-3 měsíce na to prostě on jako
prostě údajně měl spáchat sebevraždu, jo. Nebo prostě zemřel. To je zvláštní. Zemřel násilnou smrtí, s tím, že si karpoflexkou přeřezal žíly, že ale oni jako všichni přípustní a známí říkali, teď v životě karpoflexkou nepracoval, jo. Takže celý člověk už nevěří vůbec ničemu. Že? To je ale, tragická záhada v podstatě. No, ale existují svědci, kteří byli u těch ostatních soudních jednání, které jsou prostě nepřizval a byli vlastně ochráněni, takže podle té teorie s panem Jiřím Podlákem by snad už byli taky po smrti. Že? My jsme se bavili ještě o dvou věcech. Že? My jsme se bavili o firmě Lobby SRO a ta v podstatě spolupracovala se společností POR, rakouskou společností. Rakouská společnost POR, to je vlastně ten samý charakter jako Metrostav nebo Siemens. Prostě a mě oslovili a jednatel firmy mě oslovil a říká, pane, že vězdíte do toho Kataru, my tam máme pobočku, prostě, že já bych byl strašně rád, kdybyste mi zmapoval činnost, proč je ta naše pobočka neúspěšná, proč během půl roku, když tam tečou měsíčně několik desítek milionů korun, prostě proč, kde je ten problém, prostě. Říkám, dobře, no tak se domluvíme, že já se o to pokusím, ale říkám, prostě, jako moje podmínka je uhradit režijní náklady na cestu, říkám, ano, uhradíme, jeďte, prostě zjistíte nám to, že. No tak já jsem odcestoval do toho Kataru a se svýma lidma jsme našli pobočku POR v Kataru. Je to trošku takový složitější tam tyto firmy najít, poněvadž neexistuje taková struktura jako tady v České republice, takže jsme ji vypátrali, prostě dokonce jsem byl v té kanceláři, kancelář byla prázdná, nejevila žádné aktivity, obchodní aktivity a v podstatě jsem dokonce šel i na firmu, která jako realizovala výstavbu 4 linek metra a tam jsem se snažil prostě poptávat, prostě proč firma POR v Kataru nedostává zakázky na výstavbu metra. Že? Samozřejmě to je obchodní tajemství, takže jsem byl odmítnutý, ale při druhém kole už jsme prostě našli člověka, se kterým se dalo komunikovat a v podstatě bylo řečeno, že ani nemají nějaký prostě vážný zájem prostě a to zpracování těch nabídek je nekvalitní a takže prostě jsou hned v prvním kole vyřazování, takže prostě, takže tuto informaci, včetně fotodokumentace, prostě všech tady těch náležitostí jsem předal, že jo, takže jednatel byl spokojený a on byl zvíš taky předvolaný prostě k soudnímu jednání jako žalující strana, že jo. Ale potom prostě řekl, že on vlastně mě nežaluje, že jsem si svoje povinnosti splnil prostě a že nevidí důvod, proč by mě prostě měl žalovat, že jo. Takže to byla jedna, další člověk, se kterým jsem se setkal, o kterém jsme si povídali, byl pan Jan Gottwald, to je fotbalový bafuňář, nebo funkcionář, abych byl slušný, že, který vlastně mě kontaktoval a říkal, že to by bylo super. My tady v Hradci chceme vlastně vylepšit tu autobusovou nádraží, tady máme nějaký sklady, udělali bychom z toho ubytovny, pak chceme postavit nějaký benzínky prostě, že jo, a chceme postavit nějaký obytný domy. Já jsem říkal, no podívejte se, pane Gottwald, když jako uděláme smluvní vztah, mandátní smlouvu, já jsem ochotný se v tom angažovat, že jo, a když vy vypracujete podnikatelský záměr, kde vyčíslíte, jaký finanční prostředky vlastně potřebujete nebo požadujete, jak se vypracuje takzvaný cash flow, to znamená, finanční prostředky se vydávají, finanční prostředky inkasujou, takže když tam bude rentabilita, dejme tomu 4-5 let uložených investičních prostředků, tak je možný o tom hovořit. A Katar je známý tím, že prostě exportuje finanční prostředky do celého světa na různé projekty.
No tak jsem předložil panu Gottwaldovi mandátní smlouvu, on si ji nechal prostě prověřit, ověřit svými právníky a udělal mandátní smlouvu na 3 měsíce, původně neomezený doba trvání na 3 měsíce. A já jsem si byl jistý svým výkonem, jo, tak jsme si podepsali na 3 měsíce. No a jako čekal jsem doklady, které mě pan Gottwald prostě předá. Že? No a v podstatě, pane redaktore, byla to hrůza. Já když jsem viděl ty 4 fotokopie dokladů nějakých cizích lidí, ne pana Gottwalda, na nějaký pozemky, na nějaký nemovitosti, prostě to nebyly ani jeho. Já mu říkám, pane Gottwald, co mi to předkládáte, prostě, že jo, tak já říkám, dobře, tak udějte podnikatelský záměr, potřebujete něco postavit, rozpočtový náklady jsou tolik, prostě průběh výstavby jsou 3-4 roky, prostě, pak určitě tam budou nějaký příjmy, prostě, že jo, tak to musíte nějak zpracovat, že jo. Pan Gottwald nebyl schopný prostě to zpracovat. Já jsem říkal, já to zpracuju spolu s váma, přeložím to do angličtiny a bez toho já nemůžu prostě vůbec jednat. Já nemůžu prostě říct, postaví mi něco v Hradci Královým prostě a dejte mi na to 20 milionů dolarů. Prostě to je nesmysl, že jo. No, takže pan Gottwald přerušil naši 3měsíční mandátní smlouvu a když byl dokonce u soudu, tak jako předsedovi senátu magistrovi Kubánku řekl, víte, já jsem se lek inženýra Heverleho, a že mu to myslel vážně. Já jsem nebyl ani schopný, prostě, já jsem to nemyslel vážně, já jsem to myslel jen tak jako žert to bylo, že jo. Ale víte si, magister Kubánek mě odsoudil za to, že já jsem poškodil Jana Gottwalda, že jo. Přitom pan Gottwald poškodil mě, že jo. Jinak já jsem mu věřil. Jo, on nebyl schopný naplnit mandátní smlouvu, že jo. No a potom jsme se potkali na Václavském náměstí a Jan Gottwald mi říkal, pane, že já se vám strašně omlouvám, prostě platí to, co jsem řekl, prostě, jo, prostě já jsem nebyl schopný prostě vůbec to dát dohromady a podobně, že jo. A je zajímavý jedna věc, že jsem byl upozorněný, že takový ty obchodní spolupracovníci Jana Gottwalda byli vyšetřovaný policií pro podvody, že jo. Takže zase já jsem měl tu smůlu, že prostě ty lidi si mysleli, že jsem nějaký osníček, prostě, že na mě jsou prostě nalepený petrodolary a že si každý může trhat a škubat a prostě dělat si, ale venku prostě pořád platí to, že jste zaplacený za reálný výkon, vysoce kvalifikovaný výkon a dostanete prostě patřičnou odměnu. Ale ne za to, prostě, když předvádíte nějaký triky. Prostě. Hostem Svobodného vysílače je dnes stále inženýr Karel Heverle, český diplomat s 35-letou praxí. Po písničce budeme pokračovat dále, protože tento případ se potom dostal k vrchnímu, nejvyššímu a ústavnímu soudu. To všechno si povíme po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonová zdraví Vítek. Příjemný poslech. Hostem Svobodného vysílače je inženýr Karel Heverle, diplomat s 35-letou praxí. Posloucháte stále Svobodný vysílač, od mikrofonová zdraví Vítek. A my vstupujeme do další fáze našeho příběhu, protože váš případ se potom rozsudku, skandálnímu rozsudku dostal k odvolacímu vrchnímu soudu do Prahy pod soudce Pavla Zelenku. Pavel Zelenka, možná si naši posluchači vzpomenou z povídání s doktorem Davidem Rátem, se kterým jsem točil pořad o jeho kauze předtím, než nastoupil výkon trestu a dostal předvolání do vězení, nastoupit do vězení, tak Pavel Zelenka posuzoval právě Rátův případ a byl přidělený i vám. Jak postupoval vrchní soud v Praze? Víte, já když jsem si přečet rozsudek magistra Michala Kubánka, tak jsem prostě nevěřil tomu, co čtu. Poněvadž vemte si podnikatel Josef Jun s tím, že sám o svý vůli prostě nesplnil požadavky, prostě smluvní požadavky, žádá vrácení vynaložených finančních prostředků a já jsem ten člověk, který mu způsobil škodu. Já bych chtěl uvíct, nebo to všichni známe tady v České republice, známe, že když se vyhlásí nějaký výběrový řízení, třeba na nějaký parkoviště u obchodního centra Anděl, že jo, tak se zúčastní třeba 12 firm nebo 10 firm. A každá ta firma musí splňovat ty náležitosti, které jsou určeny výběrovým řízením.
na provozovatele a je tam napsaný prostě, že musí zpracovat profesionální analýzu, studii a tak dále. A já vám můžu říct, že ta studie stojí třeba 300 tisíc korun. A ta firma, nebo ten, který se usiluje, aby byl vybraný, to vybírám, že musí zaplatit. On musí zaplatit té firmě 300 tisíc korun. On tam musí předložit ještě další prostě náležitosti finančního charakteru, včetně bankovní jistiny. Jo, takže když potom dojde, prostě když těch 10 firm tam soutěží a když vyberou jednu, takže nikdy se nestalo, že by komise výběrové řízení všem ostatním neúspěšným firmám zaplatila jejich náklady prostě toho, že vlastně vynaložili jako náklady na výběrové řízení. To je prostě naprostá anomálie. Já jsem prostě, když jsem si to přečet, tak jsem prostě sednul a v podstatě jsem toto napsal prostě jako podání vrchnímu soudu přímo do rukou pana doktora předsedu senátu pana Zelenkovi jsem napsal prostě, že to je nesmysl prostě, že to nejde, že a tak dále a tak dále. A když jsme potom přišli na jednání, tak já jsem věřil tomu, že budu úspěšný v odvolání, že. A víte, co mě překvapilo? Mě překvapila jedna věc, že já se někam musím zasmát, jo. Když předseda senátu, pan doktor Zelenka, potvrzuje, že si přečet moje podání, že se dokonce soud prostudoval, jo, a já si myslím, že u něj trošku to svědomí tam bylo, jo, a on věděl, doktor Zelenka, že jsem trestný čin nespáchal, že to je nesmysl. Jo, a jako velice složitě tam zdůvodnil, že mi dává slevu na trestu půl roku, jo. Jo, takže já jsem na to koukal a všichni jsme vyhodnotili v podnikatelském prostředí v Praze, že on vlastně souhlasí s tím, aby ten, kdo se zúčastní výběrového řízení a neuspěje, aby mu organizátor výběrového řízení prostě vrátil vynaložený finanční prostředky. To je prostě úplná anomálie. Po tomto rozsudku šel případ dále do Brna na nejvyšší soud pod soudce Jiřího Sýgla. Jak se k tomu vašemu případu postavil nejvyšší soud? Další instance. Já bych jako, je to odbor vymožených prostředků a je to jako státní zástupce nejvyššího státního zastupitelství v Brně, pan doktor Sýgl. A v podstatě on vypracoval takovou analýzu prostě asi na 4 listech, na 5 listech, že? A dokonce se i po to podepsal, že? On se to podepsal a v podstatě tam tvrdí, že jsem podvodník a že splňuji podmínky podvodníka. To znamená, do Kataru jsem nelítal, cesty jsem stíral, obchodní vazby a zázemí v Kataru jsem neměl, prostě obchodní aktivity jsem neměl, ani jsem neuvažoval, že bych někdy nějaký obchodní aktivity v Kataru dělal. A že on doporučuje prostě, aby to bylo vzatý, to je stanovisko jako u soudu, a s tím, že navrhuje neveřejný zasedání. Já jsem se těšil, že bude veřejný zasedání. Jako každý účastník soudního řízení má právo na veřejné zasedání. Na to veřejné zasedání jsem se tak nějak nutně těšil, prostě, že vlastně to, co zabavila policie České republiky, o čem jsme se bavili v Budějovicích, o čem jsme se bavili v Praze, prostě, že konečně se někdo jako zpamatuje nebo probudí, že jo, a ono došlo k neveřejnému zasedání a oni v podstatě potvrdili to, co říkal ten státní zástupce nejvyššího státního zastupitelství, pan doktor Sýgl. A nakonec váš případ přistál u ústavního soudu Pavla Rychetského a ústavní soud vlastně potvrdil rozsudky nižších soudů, je to tak? No tak on, ústavní soud pracuje trošku jinak. Já bych chtěl, posluchači samozřejmě to znají, že jo. Jako důležitý je prvoinstanční soud v Českých Budějovicích. Ten analyzuje, ten vlastně nachází důkazy. Že jo, vrchní soud v Praze už nedělá šetření, neuvěřuje si vlastně, nebo má možnost si ještě vlastně v odvolacím řízení si některé důkazy ověřit, jestli to pravda, není pravda. A v podstatě už ten nejvyšší soud v Brně
podstatě hodnotí, jak bych to řekl, prostě jako spisovatelský umění prostě v tom rozsudku těch nižších stupňů řízení. Oni už se nezabývají skutkem jako takovým, ale tam se zabývají tím, že jestli třeba jsem měl právníka, i když třeba ten právník nebyl aktivní, jestli cizinec měl tlumočníka, i když ten tlumočník třeba neměl tlumočit kvalifikovaně, že jo, a vlastně byly splněny náležitosti regulérního soudního procesu, že jo. On už nehodnotí prostě to, jak si ten čin byl spáchaný nebo a tak dále. Že? Takže ten ústavní soud a ten nejvyšší soud v Brně prostě hodnotí, jak bych to řekl, spisovatelské umění prostě toho předsedy senátu prvoinstančního soudu. Ty vyšší instance pouze jak si potvrzují rozsudek toho krajského soudu s předsedou senátu ve vašem případě magistrem Michalem Kubánkem a nezabývají se už těmi skutečnostmi, jak jste zmínil. K čemu to je potom, se člověk zamýšlí? Víte, no, nikdo nepochybuje o tom, že to, co předseda senátu prvoinstančního soudu, magistr Michal Kubánek, se tam napíše. Nikdo vlastně nechce uvěřit tomu, že vlastně, co tam píše v tom rozsudku, jako není pravda. To je prostě, vy jste jednou mukl a mukl, yes, to je muž určený k likvidaci a vy nemáte, vy něco řeknete, oni stejně už to nebyl. Jednou jste byl obžalovaný, jednou jste byl ve vazbě prostě a velice těžký je prostě říct tu pravdu, prostě nikdo se s tím už nezabývá, vy jste vlastně odsouzený dopředu. Už jste odsouzený dopředu a vy jak nás držujete. Jasně. V podstatě je to jenom formalistické řešení v rámci těch dalších instancí, ale ten rozsudek už je předem daný. Víte, my jsme prostě, oni ty rozsudky, když to řeknu vulgárně, oni jsou už vlastně napsaný dopředu, že jo. My jsme se kolikrát, když jsme byli s ostatníma odsouzenýma, tak jsme vlastně měli domněnku o tom, že rozsudky už byly v podstatě napsané dopředu. Že jo? Takže jak dopadne soudní jednání, vlastně neovlivňuje vlastně to, co bylo napsané vlastně v předchozích období vlastně v tom rozsudku. Že jo? Tady odvolací soudy navzdory všem neprůstřelným dokumentům v podstatě nerozporovali rozsudek prvoinstančního krajského soudu s předsedou senátu Michalem Kubánkem. Vy jste tedy nastoupil následně váš výkon trestu postupně v Českých Budějovicích, v Ruzyni, v Pankráci a v Jiřicích. Jak probíhal váš pobyt ve vězení? Vy jste totiž měl důvěru například ředitele jedné věznice a měl jste dokonce volný pohyb mimo areál věznice, vždy jste se vrátil. Je to tak? Je to tak. Já bych chtěl říct, že vazba je to nejhorší, prostě, co vás může potkat ve věznici. A v Evropské unii, včetně Slovenska, vlastně hodnotí vazbu jeden rok vazby jako dva roky vězení. To je velice prostě ten nejtěžší etapa celého vyšetřování a soudního řízení. A jakmile potom už jste jednou prostě rozsudek a už jste nastoupil trest jako takový, tak už máte prostě nějaký pracovní program nebo už máte i osobní program, už prostě můžete... Jednoduše víte, na čem jste. Nebo to ne, ale už máte, můžete rozvíjet nějaký osobní aktivity a tak nějak si prostě dávat dohromady prostě poškozený prostě duševno. Jo, a tak já jsem se zapojil, když jsem byl ve věznici Jiřice, tak jsem se zapojil, já jsem učil angličtinu, dva kurzy, učil jsem autoškolu, že jo, a dělal jsem knihovníka, takže vlastně jsem se zapojil a dá se říct, že vlastně to duševno, který jsem byl psychicky a fyzicky zdeptaný vlastně těma dvěma lety prostě ve vězení, tak jsem se dostával na zpátek, že jo. No a já jsem dokonce chodil i do školy, chodil jsem tam s jedním kolegou, inženýrem a dalším kolegou, doktorem práv, jsme chodili do školy prostě a stali jsme se lakírníci, natěrači, že jo. A kdy jste byl tady propuštěný? Zhruba v první polovině roku 2017? Po dvou letech? V březnu. V březnu 2017. Teďka je to 2,5 roku. Dva půl roku.
Vy jste se po vašem propuštění snažil dovolávat spravedlnosti a psal jste opakovaně například nejvyššímu státnímu zástupci Pavlu Zemanovi 3. listopadu 2015, vrchní státní zástupkyni Lence Bradáčové 30. leden 2014, ale také současnému premiérovi a předsedovi hnutí ANO Andreji Babišovi poprvé 6. srpna 2018, exministru spravedlnosti Robertu Pelikánovi 21. června 2018, dalšímu exministru spravedlnosti Janu Kněžínkovi 7. února 2019 a současné ministryni spravedlnosti Marii Benešové 20. srpna 2019. Je to skutečně obdivuhodné, komu všemu jste psal. Je vidět, že opravdu usilujete o to, aby došlo k revizi vašeho případu. A kdo by tohle dělal, kdyby si nebyl jistý tím, že je nevinný? To znamená, že kdo by byl vinný, tak by se snažil tak nějak potichu z toho vycouvat, jak si, a nikoli na sebe znovu a znovu upozorňovat. To znamená, že to je ten největší důkaz o vaší bezúhonnosti. Vy jste obeslal mnoho institucí, mnoho osob. Jaký byl výsledek? Bavil se s vámi vůbec nikdo z těchto státních orgánů? Já bych, pane redaktore, já když jsem byl ve vazbě, tak jsem napsal 3 podání na vrchní státní zastupitelství paní doktorce Lence Bradáčové. A v podstatě ty podání, které jsem tam dal, tak byly kuriozně poslané zase nazpátek přímo té krajské státní zástupkyni, která na mě dala žalobu. To znamená Daniela Přibylová. Daniela Přibylová. A já potom... Oni tohle dělají, oni to vlastně pošlou přesně tam, odkud to vlastně všechno vychází. To znamená, že nedojde k tomu prošetření. Takže, to oni dělají. No, takže žádný změně nedošlo. Naopak vlastně jsem byl upozorněn, že po prvním podání, jestli to budu opakovat, takže vlastně asi budu mít velké nepříjemnosti ve věznici. Že? No a já jsem to opakoval, protože jako jsem se nechal vystrašit a tak jsem si myslel, asi dělám to nejlepší, co můžu dělat. Že? Tak jsem znova podal další oznámení, zase mi přišla odpověď, že? A když už prostě při třetím podání jsem to vzdal, ale ono se to obrátilo proti mně, že ono se to obrátilo proti mně, poněvadž já jsem potom žádal, máte právo žádat po 3 měsících podmínečné propuštění jako z vazby. No a ten jeden soudce, který tam byl, prostě, který rozhodoval o mým podmíněným propuštění, tak mi napsal, no do rozsudku normálně napsal, ten rozsudek existuje, že vlastně jednali na základě, jednali formálně na základě intervence státní nástupkyně doktorky Daniely Přibylové, rozhodli, prostě vyhověli její intervenci tím, že mě nepustili. Prostě, že. Takže mě bylo potom jasný, že prostě tam strávím ty 2 roky. Prostě. Na tomto příběhu vidíme krutý obraz toho, jak může česká justice a policie nenávratně zničit život člověku, který se ani nemůže hájet. Má doživotní cejch, podvodníka a gaunera. Lidé na něj takto pohlížejí. Vy jste byl ve vězení přeučen na natěrače lakírníka, jak jste řekl, a dnes musíte, pane inženýre, pracovat na stavbách. Povězte nám k tomu něco blíž. Jak dlouho jste na svobodě a jak se vám podařilo najít pracovní uplatnění? No, já ani na těch stavbách pracovat nemůžu. Já jsem se pokoušel, že jo, a v podstatě všichni víme, že tady existují brigády pracovníků z Ukrajiny a když jako jsem se připojil k jedné pracovní skupině, že bychom prostě prováděli oteplování panelových domů, tak jsem pracoval 3 týdny a prostě ten šéf těch Ukrajinců prostě ty peníze ukradl, odjel do Ukrajiny a nikdo jsme nedostali ani korunu, že? Takže ani já jsem nic nedostal. Že? A když jsem potom jako chtěl třeba doplňovat zboží v nočních hodinách v supermarketech, tak mě všude, to je zajímavé, všude chtějí výpis trestního rejstříku. Všude. Prostě i když to není potřeba, i když neděláte s finančníma prostředkama, i když, jako já jsem souhlasil s tím, ať si mě zkontrolujou prostě fyzicky moje tělo, moje zavazadlo, a když budu odcházet z práce, tak ať si mě taky prostě zkontrolujou, tak oni řekli, že ne. A když potom jsem vyšel ven, tak jsem viděl prostě na vlastní oči prostě ty Ukrajinci, kteří tam jako doplňovali zboží, co si všechno nakradli, že jo. Takže já jsem z toho byl prostě v šoku, že jo. Takže inženýr, který pracoval jako diplomat na mnoha ambasádách, někde pod něj dokonce spadala celá delegátská síť, také byl finančním a
personálním ředitelem, což je de facto druhý nejdůležitější člověk ambasády. Takový člověk, považte, pracuje na stavbách, tak ještě bude skutečně někdo vřískat, jak komunistický, socialistický režim degradoval vysokoškolsky vzdělané osoby na manuální práce. Přesně to též provádí současný systém 30 let po revoluci, ale nikdo se nad tím nepozastavuje. Tak toto chodí, ale vy jste se tedy nevrátil k vašemu původnímu povolání. Proč? Jaké vám v cestě stály překážky? Hrála v tom roli společenská diskreditace vaše? To znamená, že vlastně ten trest, který jste si měl v uvozovkách odpíkat ve vězení, tak vlastně na svobodě stále trvá, i když tak trošku sofistikovanější formou. No, víte, ono to je jednoduchý. Prostě, jestliže bych chtěl fungovat jako jednatel společnosti, tím, že jsem prostě byl, mám rozsudek prostě odsouzený za podvod, tak já úředně jako jednatel společnosti prostě nemůžu tuto činnost vykonávat. Já nemůžu vykonávat těch devět živností, které tam prostě mám, že jo, který mě vystavili prostě odborný ministerstvo financí, že jo, živnostenský úřady, a ještě navíc jsem se snažil prostě pracovat i třeba v zahraničí, že jo. Měl jsem nabídku třeba do Keni dělat prostě jako expert přes vodní hospodářství, prostě měli zájem, že jo, podobně, a já jsem říkal, víte, já prostě vám to řeknu na rovinu, já mám tady ten zásadní problém. A oni říkají, my vás můžeme okamžitě, když si ten problém prostě vysedíte, že jo. To znamená, že dojde k tomu, že soud prostě jako uzná pochybení, zruší vám rozsudek, prostě, tak můžete k nám kdykoliv nastoupit, my známe, máme na vás ty nejlepší reference, prostě tak budeme jedině rádi, že jo. Já jsem se snažil taky pracovat v jednom zařízení prostě majetku mýho většinového majitele, je to obchodní dům Harrods, všichni ho znáte, že jo? To je obchodní dům v Londýně, který prostě Kataříni koupili od královské rodiny z Anglie s princeznou Dianou. A já jsem požádal personálního ředitele, jestli by byl tak laskav a mohl mě prostě jako poradce nebo prostě nějakého takového pracovníka, prostě ne prodavači, že jo, ne prodavači, protože to bylo nepřijatelné, jako když jsem partner, obchodní partner s královskou rodinou, jo, a on mi řekl, prostě my se strašně omlouváme, prostě bohužel, prostě jakmile si vyřídíte prostě zrušení rozsudku, prostě my vám držíme palce, všechno, prostě tak přijďte, my prostě budeme jedině rádi, že jo. To znamená, že tak to vás v podstatě soud diskvalifikuje téměř na celý život v podstatě, nebo na zbytek života, protože ten rozsudek, nevím, jestli bude zrušený, a ta situace se nevyvíjí nějak ve váš prospěch pozitivně, to znamená, že vy si ani nemůžete vydělat na sebe, stát nevyužívá vašich schopností. Vy vlastně musíte dělat takto opravdu velmi podřadné práce. No, je to prostě, v podstatě existuje určitý morální kodex, jo. Ono je to i ve věznici, dokonce to mají zapsané v tom kodexu ve věznici, že inženýři a doktoři a vysokoškoláci by neměli vykonávat prostě přímo dělnický profesor, že by měli vykonávat, dejme tomu, práce středoškoláků, že jo. Ale prostě nabídka pracovních míst ve věznicích je velice omezená, ne každému se vyhoví, prostě, takže je to takový složitý. Ale jak se změnila vaše životní úroveň? Jak trávíte volný čas? Máte možnost nějaké rekreace například? No, víte, v podstatě já jsem svým způsobem rád, že prostě mám období, kdy zapomenu na to, co se mi stalo, že zapomínám prostě na ten pobyt. Ono se nedá úplně zapomenout, ale prostě utlumím ty extrémní zážitky, kterých se mi dostalo, že? A vždycky, když se soustředím na to, na nějaké podání, tak já to podání prostě na tom pracuju 2 až 3 týdny, že jo, mám teďka daleko lepší možnosti, mám možnost internetu, můžu studovat nějaké předpisy a zákony, že jo, a ono, vlastně i to podání je docela finančně nákladný a stojí mi několik tisíc korun, skopírovat karty, či všechno. No, takže prostě každý tím podáním, mě všichni lidi říkají, Karle, ty se poškozuješ, prostě zapomeň na to.
Vy jste byl před 2,5 lety propuštěný z vězení, takže lze tedy říci, abychom to shrnuli, že od té doby neskončilo omezení vaší osobní svobody, všechno tohle vlastně pokračuje dál až do dnes. No, samozřejmě to pokračuje dál. Já jsem vám říkal, že každým tím podáním ministrovi spravedlnosti, nejvyššímu státnímu zástupci, prostě se svým způsobem prostě poškozuju. Protože zase prožívám prostě ty stresy a tak dále. A co byli se mnou propuštěný prostě ostatní spoluvězni, tak v podstatě, když je vidím potom po 3-4 měsících, když jsem je viděl, tak jsou z nich ruiny. Oni prostě jsou zhublí, prostě nemají hygienu prostě a tak dále. A oni toužili naspátek, prostě, poněvadž tam prostě měli, nebo jim byly uspokojovány základní lidské potřeby. Že? Pravidelná strava, hygiena prostě a dá se říct i relativně prostě kulturní vzdělání prostě poslechem třeba televize nebo nějakých kroužků a tak dále. Že? Tedy abychom si to shrnuli, česká, nezávislá, neskorumpovaná a vždy spravedlivá justice obvinila inženýra Karla Heverleho, českého diplomata s 35letou praxí na ambasádách v mnoha arabských zemích od Egypta přes Libanon, Jordánsko nebo Saudskou Arábii až po Katar. Katar už nebyla ambasáda, pouze biznis. Například za své dlouhodobé působení v Libanonu byl inženýru Karlu Heverlemu vysloveno poděkování libanonské vlády za mimořádnou angažovanost v poválečných rekonstrukcích, hlavně pak infrastruktury s ověřenou činností v zemích středního východu, mnoha ověřených referencích a tak dále. Tak tohoto člověka krajský soud v Českých Budějovicích, krajský soud, který zřejmě ne tak úplně dobře rozumí komplikovanému zahraničnímu obchodu a právu, tak krajský soud Karla Heverleho obvinil z toho, že cesty do Kataru byly prý vymyšlené, že nikam necestoval, že předstíral vliv a vazby na katarskou královskou rodinu. A tento rozsudek v podstatě podpořil i vrchní nejvyšší a ústavní soud, přitom tu máme důkazy o založení firmy KBF v Kataru, ve které je Karel Heverle 49% vlastníkem a 51% vlastníkem je člen katarské královské rodiny a také váš garant Khalid bin Faleh bin Saud a Al Thani. Na základě dohody zakotvené v dokumentu z 26. července 2011. Tento doklad v angličtině s českým ověřeným překladem měla zajistit policie České republiky spolu s výpisem z obchodní komory, dokladem ministerstva financí Kataru. Máme tu smlouvy uzavřených kontraktů na výstavbu vil v Kataru, dokonce výstavbu soukromé rezidence člena katarské královské rodiny, konkrétně bratra emíra v Kataru, kterou Karlu Heverlemu svěřil. Všechno tu máme v rámci smluv, dohod, výpisů z rejstříků v Kataru, dokonce z obchodní komory v Kataru, policejní protokoly, fotodokumentace, svědectví, výpovědi. Všechno máme uložené, já to mám mimo můj osobní počítač na cloudu, ke kterému mám přístup jenom já, heslo znám jenom já. Přesto všechno česká, spravedlivá a nikdy neskorumpovaná justice tvrdí, že Karel Heverle předstíral styky s katarskou královskou rodinou a že vylákal peníze z chudých českých podnikatelů. Jedním z údajných poškozených, který proti Karlu Heverlemu svědčil, byl Josef a Marcela Junovi z Drahonic, okres Strakonice, který se osobně zná s předsedou soudního senátu Michalem Kubánkem. Jsou to přátelé ze sousedních vesnic a vyrůstali spolu. Dalšími Josef a Marcela Stavěníkovi, kteří byli o rok dříve odsouzeni za 250 milionový podvod s 6 000 tunami máku, jehož obětí byl miliardář Karel Komárek. O tyto lidi se soud ve finále opřel. Obvinil Karla Heverleho, kterého poslal na 7 let do vězení a po 3,5 letech byl za dobré chování propuštěný. Inženýr Karel Heverle, který udělal tu chybu a zprostředkoval zahraniční kontrakty českým tuzemským podnikatelům, kteří ale přecenili své síly a schopnosti a ztratili o zakázky zájem, nesplňovali základní závazky vyplývající ze smlouvy a ve finále obvinili Karla Heverleho, že prý on byl tím, který je obral o peníze. Slyšeli jsme příběh, který je
jsou absurdností, skutečně mimo naše chápání reality a spravedlivého procesu. Takto se české soudy chovají k lidem za celoživotní obětavou práci v zahraničí. A potom nějaký krajský soud se rozhodne o tom, že jste vlastně nikde vůbec nebyl a všechno se vám to asi jenom zdálo a kontakty jste si vymyslel. A dokonce jeho česká krajská státní zástupkyně Daniela Přibylová uvedla, že jste žádné zakázky v Kataru nezajistil a peníze nevrátil. Přitom se jednalo o režijní náklady katarské inženýrské firmě, o připravenosti projektu a dále už potom Josef Jun o zakázku nejevil zájem, protože to chtěl dohodit společnosti Skanska AS, která to ale odmítla. Neměl jste tedy co zajišťovat. Co byste k tomu chtěl říci závěrem, když bychom tedy tento příběh udělali takovou tečku za tím naším příběhem? Ta tečka samozřejmě není, protože vy budete dále pokračovat ve snahách o revizi vašeho příběhu, byť vás to stojí spoustu času, síly a energie. Ale co bychom mohli říci závěrem? Víte, pane redaktore, já jsem v dobrý vůli a značením měl úřední jednání na předsednictvu vlády. A to jednání jsem měl na základě iniciativy mýho většinového majitele. Že? A pro mě předsednictvo vlády je nejvyšší orgán, který mě garantuje prostě všechny náležitosti a nevystaví mě nějakým podvodníkům nebo nějakým intrikánům. Že? A myslím, že mě doporučili na Josefa Juna. Že? A když se potom posléze časem prostě jako vyjasnilo a zjistili si, Katařani si zjistili prostě informace, tak vlastně zjistili obrovskou drzost prostě toho Josefa Juna, že on cestuje do Kataru, chce vyplatit 30% na zakázku, to je 800 milionů od ministerského předsedy Kataru, s tím, že ji chce vyplatit na účet v České republice, a policie České republiky a soud České republiky zjistí, že on vlastně ani nebyl schopnej a nebyl ani ochotnej postavit těch 8 vil. To je, oni v podstatě legalizují prostě zločinecký úmysl Josefa Juna. A ten spočívá v tom, že na základě těch 26 milionů on chtěl předstírat snahu o projekt, ale chtěl vylákat vlastně těch 800 milionů korun v rámci těch 30% celkových nákladů. Lze to tak chápat? To bylo jednoznačný a v podstatě on byl vlastně uražený, nebo on se prostě, já nevím, on se prostě místo, aby jako ve světě se platí za kvalifikovanou profesionálně odvedenou práci. Vy tam máte přiznaný zisk, míra zisku v Kataru je 30% bez daně, tam se daně neplatí, že jo. Takže myslím, že bylo obchodní rozpočtový náklady 2,5 miliardy, tak on měl získat 800 milionů korun zisku. Jo. A on prostě, to je zajímavá jedna věc, že on jede do toho Kataru, on se těm lidem neomluví, on prostě svoji neschopnost prostě neoznámí, nechá ty lidi prostě žít prostě v nějakých myšlenkách toho, že prostě něco snad někdy bude a tak dále. Jo, ale co je nejhorší, že vlastně jsme se zpamatovali z toho šoku, prostě toho jednání Josefa Juna, tak po roce a půl prostě mě nechá sledovat policii, půl roku, že jo, policie jako mě zavře, ale Josef Jun se znova poškodil, on se znova poškodil, až my jsme měli zakázku za 1,5 miliardy korun. Takže není problém, prostě nebyl problém, naopak jsme to dělali, a dělal to i doktor Běhan se mnou, vytvořil by prostředí k tomu, aby jsme vlastně v tom započatým úsilím, zainvestovaným od Josefa Juna, aby jsme byli úspěšní, že jo? Aby jsme dosáhli toho zisku a z toho zisku jsme vlastně Josefa Juna vyplatili. Vlastně my jsme ho nechtěli oknás, ale vlastně odmítnul spolupracovat. A on prostě po roce a půl, až teprve po roce a půl, kdy mu vyšla hvězda v Českých Budějovicích, prostě, kdy se angažoval prostě ve volební kampani ve prospěch prostě našeho pana prezidenta Miloše Zemana, že prostě tento člověk prostě nabral sílu a žaluje mě, vlastně poškozuje opakovaně sám sebe a opakovaně se poškozuje další lidi, že jo.
Možná ještě úplně na závěr, poslední vazba Josefa Juna, bychom mohli mapovat na pana Klabeneše, který pracuje vlastně v kanceláři prezidenta České republiky Miloše Zemana, pracoval i u Václava Klauze dříve. Kdo to je pan Klabeneš a jakou vazbu na něj měl mít Josef Jun? Já v podstatě pana Klabeneše jsem znám od vidění, když jsem měl zkoušku vlastně s Josefem Junem, když měl stánek na Země živitelka, tak jsem v jeho stánku seděl pan Klabeneš, když byl výlov rybníka z rybníka Josefa Juna jako majitele, tak ryby rozdával vlastně všem vlastně VIP lidé vlastně z celého kraje a z Prahy a my jsme se tomu jako tak nějak některýma lidma smáli, oni až z Prahy prostě jedou až tam k Českým Budějovicím, aby dostali dva kapry. Prostě to je opravdu takový vysoce efektivní. Že? Ale zase tam byl pan Klabeneš. A Josef se s ním přímo jako chválil, že k němu chodí prostě na hrad, prostě, že tam přijímaný prostě já a pan Klabeneš. A dokonce se zmiňoval, že prostě s ním chodí i na Skanskou, prostě, kde jednají o zakázkách a podobně. Že? Takže on prostě jako dá se říct, bych chtěl říct jednu věc, v podstatě Josef Jun on zneužil. On zneužil tak, jak zneužil lidi v Kataru, kteří mu uvěřili při první záležitosti, že, tak on vlastně zneužil lidi v mém soudním procesu, když jim říkal nepravdy, prostě zneužil svého osobního vztahu s předsedou Senátu Michalem Kubánkem, když mu říkal nepravdy, že a tím ho vlastně ohrozil. On ho ohrozil na kariéře. Že? A když prostě ohrozil i prostě svého doporučovatele, pana doktora Pěhana. Že? Prostě a věřím tomu, že ohrozil i pana Klabeneše. To je člověk, který prostě má své vlastní ego a prostě s ostatníma lidma prostě nějak necítí. Prostě. Tak a my se ocitáme na závěru, na samotném závěru našeho rozhovoru. My jsme si celé dva díly povídali a pokud, milí posluchači, jste neměli možnost poslechu prvního dílu, tak vám vřele doporučujeme, abyste si ho stáhli, popřípadě vyhledali na kanále YouTube a poslechli si ho, protože to vám přinese důležité konotace a souvislosti, návaznosti právě proto, abychom pochopili celou tu šíři a absurdnost tohoto soudního řízení a debaklu, který se potom ten soud vyvinul. Ale co bychom mohli říci na závěr v rámci určité rekapitulace a sumarizace celých těch dvou dílů? V podstatě my jsme si řekli, kdy jste byl v Kataru, s kým jste tam jednal, máme na to smlouvy, přímo osoby, proč jste tam letěl, s kým jste tam letěl, za kým jste tam letěl a s kým jste tam letěl, jak dlouho jste tam byl, kdy jste tam byl. Prostě máme tady neprůstřelné řadu sérií neprůstřelných důkazů, které vykreslují vaše angažmá v Kataru a nejenom v Kataru ve vaší 35-leté diplomatické praxi. Co bychom mohli teda říct na závěr, abychom nějakým způsobem zrekapitulovali a sumarizovali výsledky těch všech soudů na všech úrovních, od krajského soudu magistra Michala Kubánka až vlastně po ten nejvyšší i ústavní soud? Vážený pane redaktore, vážení posluchači, my jsme tady s panem redaktorem se ty věci prostě věnovali podrobně a víte, já bych chtěl říct jednu takovou absurdní věc, která se stala. Jestliže Josef Jun, podnikatel, tady prostě reklamuje svoji činnost, prostě, že dělá odvodňovací drenáže, prostě, že dělá kanalizace, že dělá vodovody, prostě, že má mechanizmy prostě s dlouhou rukou, a který uzavře obchodní smlouvu s ministerským předsedou Čásim Altány, který je mimořádně bohatý člověk. A navíc, ještě bych chtěl dodat, je garantem na výstavbu metra v Kataru. Všichni si můžete najít, anebo ty zprávy už teďka přicházejí, prostě otevřela se první linka, že jo. Tak všichni vidíte na vlastní oči, že prostě Josef Jun se svým obchodním partnerem, Jasimem Altány, mohl provádět jakýkoliv zemní práce, prostě ve smyslu jeho profese, ve smyslu jeho praxe a nabízených služeb v České republice, že jo. A já vám můžu říct, že rozsah, který jako spadaly do pravomoce ministerského předsedy, byly 4,5 bilionů korun. Ví se,
a je to oficiálně, si to můžete přečíst, je to dostupná informace, 500 milionů dolarů každý týden prostě je vynakládáno na tyto činnosti. Takže Josef Jun mohl Kataru bagrovat 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Jestli by organizoval práci 100 mechanismů, tak by to bylo cítit asi tak, jako když vás štípne komár. Jo, ale on o tyto činnosti neměl zájem. Hlavní jeho zájem bylo získat, jak už bylo řečeno, 800 milionů korun, za které policie prokázala, že nebyl Josef Jun schopen vykonat jakoukoliv sebemenší činnost. A já jsem tady panu rektorovi informoval, že mě volají mý obchodní přátelé z Kataru a teďka, když ráno a večer prostě tam letí několik set lidí z České republiky, tak říkám, my na ty prostě lidi z České republiky koukáme a bohužel prostě na všech je nálepka toho Josefa Junia, který prostě neskutečným způsobem chtěl okrást ministerského předsedu. Jo, tak to je tak prostě na závěr. Takže to je nějakým způsobem, bychom mohli zhodnotit, jaké máme renomé v Kataru v podstatě. Co se týče mistrovství světa ve fotbale, tak asi české firmy se o ty zakázky moc ucházet příliš nebudou. No, asi budou velice těžko akceptovatelný a budou dvakrát, třikrát prověřeny. Ještě pak na závěr bych vám chtěl, pane redaktore, říct, že v průběhu svého pobytu celoživotního jsem zažil 4 lokální války. My jsme v Libii, tam byly převraty 2x, 3x do roka. Že jo, my jsme viděli i mrtví na silnici, prostě, který byli zastřelený a pro výstrahu tam leželi třeba týden. Že jo, byla to nepříjemná situace, zažil jsem i nálet Američanů prostě na Tripoli prostě, že jo? A my jsme prostě pořád vrtali, poněvadž myslím, že jsme byli v hloubce 1200 nebo 1500 metrů, tak my jsme nemohli přerušit činnost prostě, že jo? Takže pořád prostě ta práce nás tam motivovala, držela prostě, takže my jsme tadyhle ty převraty a různý takové ty věci prostě vnímali tak jako sekundárně. Ale proč o tom mluvím? Mluvím o tom, protože jsem byl 2 roky ve vazemní věznici v Českých Budějovicích, pak jsem byl v dalších věznicích a tam prostě ty vězni mají povolený návštěvy, že jo. Mají povolený 4 osoby a matky prostě, nebo manželky prostě jim tam přivádějí svoje děti, aby prostě se vězni potěšili. Že jo, ty malé děti, 6-7 letý, prostě byly v obrovském prostě šoku. Za prvé stresový prostředí, mříže, prostě dozorci, prostě, že jo, ty budovy jsou historické budovy už teďka, že jo. No a prostě oni tam stáli celou tu dobu prostě ty návštěvy, nebo se návštěva dokonce i zkrátila, než ty děti prostě se stresově třásly prostě a normálně se tam počurávali i ve stoje, nebo seděli na židli a normálně se z toho stresu počurali, že jo. Takže my jsme potom v rámci mý rodiny jsme to řešili tak, že aby jsme ochránili psychiku prostě našich mých noučat a dětí prostě. Takže jsem si zakázal prostě, nebo jsme se dohodli na tom, že prostě návštěvy noučat se nebudou realizovat. Jo. Jo, takže prostě to je takový prostě, až jako chlap vydrží všechno. Chlap vydrží, jak jsem říkal, prostě, když ho někdo střelí do ruky, prostě dobře. Je to, ale to jsou tak citlivé věci, prostě, že to je přímo jako rána dýkou do srdce, že jo. Takže, vážení posluchači, děkuju moc krát za vaši pozornost. Těmito slovy uzavíráme náš příběh v rámci kauzy Katar. Hostem svobodného vysílače byl inženýr Karel Heverle, český diplomat s 35letou praxí. Pane inženýre, moc vám děkujeme, že jste k nám přišel, že jste se podělil s námi o váš příběh a nezbývám nám nic jiného, než vám držet palce ve vašich aktivitách, ve vašem úsilí o nebo snahách o revizi vašeho případu, což vás stojí jistě nemalou porci energie, času samozřejmě. Budeme vám držet palce a děkujeme, že jste k nám přišel. Já taky děkuju a pozdravuji vaše posluchače. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom v archivu svobodného vysílače na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit rovněž i na můj YouTube kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. Tady se můžete připojit k odběru našeho kanálu kliknutím na červenou ikonku a také na symbol zvonečku, abyste byli e-mailem upozornění na nahrání nového pořadu na kanál YouTube, ale můžete si tento pořad samozřejmě stáhnout nebo poslechnout. Budeme také rádi,
rádi, když budete šířit tyto pořady na sociálních sítě, protože skutečně je potřeba, aby se o takto vedených případech dozvědělo co největší množství lidí a konečně to jaksi probublalo na veřejnost, protože o to nám všem bezesporu jde. To by bylo všechno, mikrofonová zdraví Vítek, přeju vám ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Příjemný večer.